Město Kravaře se již po třetí zúčastnilo celostátní akce 19. ročníku soutěže Plave celé město, kterou organizuje agentura Sprint a Český olympijský výbor. A město Kravaře se účastní již po třetí. V roce 2008 jsme získali třetí místo v kategorii do 20 000 obyvatel a v loňském roce dokonce druhé místo. Do akvaparku se od rána scházeli nadšenci plavání. Celkově se nakonec zúčastnilo 575 plavců, což je asi o 157 více než loni, a získali jsme 5885 bodů. Mezi nimiž měl nejmladší účastník pouhé 4 roky, nejstarší pak úctyhodných 82 let. Každý účastník soutěže měl za úkol zaplavat 100 metrů. Nejlepší dosažený čas v mužské kategorii měl Dominik Vavrečka, a to 59 vteřin. Mezi ženami slavila úspěch Julie Smijová, a to s časem minuta a 9 sekund. Každý účastník soutěže obdrží diplom a volný vstup na 1 hodinu na akvapark. Město Kravaře bylo zařazeno do kategorie měst do 20 000 obyvatel, kde skončili na krásném 2. místě, a to z 15 zúčastněných. Ten výsledek je krásný a je vidět, že lidi opravdu přišli, mají zájem. A vůbec nejstarší plavec byl pan Leo Richter, 82 let. No, chodím tady častější, takže nic nového, no. Nevěděli jsme, že tady je dneska den otevřených dveří, ale využijeme to a podpoříme celou tuto akci. Dojmy jsou skvělé, odplaváno mám, jsem ráda, že jsme přijeli. A hlavně, ať nás je hodně, ať to vyhrajem. To je krátký bazén, to je úplně super, je to výhoda, no, pro nás, že to můžeme zaplavat. 100 metrů to nic není, to je v pohodě. Nedovedu si představit, že bych nepodpořila Kravaře. Naše škola tady dnes přivedla asi 40 dětí, všichni jsou zdatní plavci, takže čekáme, že budou reprezentovat naši školu výborně. Plave se tady do 21 hodin, tak určitě si tady přijdu zaplavat, tím spíše už patřím do kategorie, kdy mi neměří čas, a získám pro město 28 bodů. V Kravařích tak platilo v tento den heslo Sportu zdar a plavání zvláště. Z Kravař Markéta Aníková.